Tak jo. Tak ahoj, já vás zdravím na druhý po sobotě, která je takhle online. Já jsem na první po sobotě měl takovou rozsáhlejší přednášku o kompletním vývoji v Dockeru. A slíbil jsem, že tam bude Xdebug, ale nakonec jsme ho nestihli, takže jsem si připravil takovou krátkou vsuvku na začátek, jak v Dockeru rozjet Xdebug a jak debugovat a to, jak normální requesty skrz prohlížeč, i CLIčko. A minule jsme řešili, že byste si třeba nějaké věci chtěli dělat rovnou se mnou. Tak já tady mám na sdílném obrazovku. Doufám, že to vidíte nějakým způsobem. A je tady teda, ještě zazoomuju klidně, tak je tady nějaký QR kód a případně bitly. Takže můžeme si to rozjet společně, je to vlastně nějaký repozitář na GitHubu. A můžeme tedy se na to podívat společně. Takže snad je všechno v pořádku. Takže co nás teda dneska čeká? Takže my si rozběhneme základní Xdebug s PHP Stormem. Budeme debugovat běžné requesty a CLIčko. A pak si řekneme, jaký specifika Linuxu, Macu, Windowsu a obecně něco o Xdebugu. Takže co to vlastně ten Xdebug je? Je to teda nástroj na takový pokročilejší debugování PHP kódu, kdy pak vidíme, jaký širší konsekvence toho debugování a ten stack trace toho, kudy ta aplikace procházela a tak dále. Takže já si otevřu ten projekt v PHP Stormu. Tak, a máme tady teda ten projekt po sobota pandemická, který teda máme z toho GitHubu a nějak začneme. Takže, to jsem nechtěl. Tak, začneme asi nejdřív asi začneme nějakým initálním souborem. Takže já všechny ty různé konfigurační soubory mám teda tady v .docker složce a mám tady složku PHP a v ní jsem si vytvořil soubor xdebug.ini. Teď je prázdnej, ale já si tady pomůžu, já si tady revertnu změny a řeknu si, co tady vlastně máme. Tak za prvým tady inicializujeme tu extensionu xdebug, která je pro PHPčko. A pak tady máme nějakou základní konfiguraci. Takže máme tady první remote enable 1, to teda znamená, že vůbec chceme, aby ten Xdebug naslouchal z nějakého vnějšího debugovacího nástroje. Mám tady coverage enable 0 a profiler 0. Vlastně Xdebug umí i profilovat tu aplikaci, aby nám řekl, kolikrát se co kde volalo a tak dále. Nicméně, a pak to ukládá do souboru. Nicméně tím, že to ukládá do souboru, tak tím se ještě samozřejmě brzdí ty celý requesty a už takhle request Xdebugem je značně pomalejší než normální request, což si ukážeme potom. Takže je fajn to mít takhle jako by default vypnutý. Pak je tady teda nějaký IDEA key, což je klíč toho nástroje TD. By default třeba pro PHP Storm je to PHP Storm. Tak, pak tady máme remote host. Já tady mám Docker for Mac host. To je takový zástupný znak, zástupná adresa, která dokáže přeložit adresu vašeho hosta v rámci toho Docker kontejneru ven. Funguje to pro Maca, funguje to pro Windows, tam se místo Maca dá internal. Nicméně nefunguje to pro Linux. Pro Linux je nutný tam zadávat IP adresu. Což samozřejmě jako není ideální dělat to mailing, to si ukážeme potom dál. Takže základní nastavení máme, to bude vypadat teda takto. No a teď co s tím dál? No. Máme tady teda extensionu, xdebug.so. My potřebujeme doinstalovat, takže já ten svůj image toho té aplikace buildím z Docker fileu, tak si ho otevřeme. Možná, teda. Jo, tady je. A vycházíme teda z PHP 7.4, to si potřebujeme. Takhle doinstalovat při tom buildění ten xdebug.
Tím pádem už máme tu extension nainstalovanou. A teď ji potřebujeme zprovoznit. Docker Compose musí udělat několik věcí. Za prvý si musíme teď nevím, co přesně. Máme si tou smyčkou. Protože by se mi to nikde vracet nemělo. No nicméně zkusíme tady dál, snad to bude v pořádku. A v první řadě si musíme nalinkovat ten jiný soubor do toho kontejneru. Tak to uděláme následovně, že ten soubor, což je teda tečka docker php xdebug iny, jo, výpadky. Já se zkontroluji tady, vodem mi to vypadá, že je v pořádku, to spojení. Tak možná to pokračuje až někde dál. Tak, teď nevím teda, jak to vyřešíme, aby jsme výpadky samozřejmě neměli. Takže máme tady teda složku .docker php xdebug ini a tu potřebujeme do toho kontejneru dostat do té adresy user.local.tcp.ap. Jo. Takže já dostávám informaci, že teda nejspíš pokračování až dál. Jo, to je v pořádku, je sdílem pouze, měl bych sdílet teď pouze okno PHP Stormu. A teda linkujeme přímo do toho hosta xdebug iny. Tím si zprovozníme tu extension, že se nám aktivuje v tom PHPčku, v tom kontejneru. Tak, a jak jsme si říkali, tak je potřeba tam ještě mu dát nějaký další informace, a to jsou například i ty xdebug config a remote host. Protože jak jsem říkal, je tam možnost uvést ten zástupný znak, například docker for localhost, docker for Mac localhost, nebo docker for internal localhost. Nicméně pro potřeby Linuxu, který používám já, je potřeba uvést přesnou IP adresu. To změny, takže bude fajn to taky zapnout. Nahodím. Tak to je zapnutý. A teď zkusíme, zda nám to funguje. Pustíme si teď teda ten Chrome. A zavoláme si tady request. No, startu. Takže testováno, nahozeno a můžeme teda pokračovat dál. Takže spustil jsem si tu aplikaci, aplikace mi v Chromu běží a teď se přejdeme zpátky do toho IDčka a ukážeme si, co nám to tam udělalo. A já teď, když zavolám request na tu URL v tom prohlížeči, tak se mi objevilo okno, že ten debug session byla, že jsem neměl žádný breakpoint v té aplikaci. Takže já půjdu do homepage presenteru, který mi vlastně vypisuje ty články na té homepage a dám si tady breakpoint. A tady nahoře v začátku je to sluchátko takhle s tím červeným zákazem stání. Když tak povolím, tak to, že to naslouchá. A já teď se tady ještě jsem zkontroloval, jestli tady mám. Tohle, to je takový vsuvka, takže mám to server. Server se tady by totiž nemá odebrat.
OK. Tak, a teď když máme teda ten první request z toho prohlížeče, tak se mi v PHP Stormu objeví okno, který vy ale nevidíte, protože já tam jenom ten PHP Storm, takže vydržte, vám pustím. Asi zřejmě teda... No, to je pěkný, to jsem... No jo, budu se takovou sdílet na všechny obrazovky, zase to nebude takový problém. Zkusíme to takhle. Tak, snad tam bude něco aspoň trošku vidět. Protože tady je potřeba, když jsem udělal ten první request, tak tam mi vyskočila tato tabulka, kde já musím potvrdit, kde se vlastně vozval ten host, ten kontejner tomu hostovi na ten do toho PHP Stormu. A já mu musím říct, že akceptuju ten incoming connection from XDebug, aby se to spárovalo. Tak. A potom vlastně ve file settings a tady servers, už vlastně vidím ten localhost. A tady je potřeba doplnit tu cestu. Tady je potřeba doplnit tu cestu k tomu rootu v tom dockeru, v tom kontejneru. To znamená, tady je vlastně cesta u mě na počítači k té složce a já ji tady vlastně doplním tu, která je v rámci toho dockeru. Takhle. www.html. Tak, uložím. Tak, teď se přejdeme tady už zpátky do nějakého normálního režimu toho okna. Tak. A teď už udělám, mám zapnuto všechno, a udělám nový request na ten, tak se stalo to, že jsme se zastavili. Máme tady, ten breakpoint je aktivovaný a stojíme na proměnný article. Nevím, jak znáte, neznáte XDebug, nicméně, když budu chtít pokračovat na další řádek, značku F8, a už vidím, že article je now, protože cache mám smazanou, takže pokračuju dál. Spadl jsem do podmínky, že neexistuje articles. Mám tady jako fasádu, můžu jít dovnitř. Když chci do toho get all, tak můžu buď to F7 nebo Shift F7. Tím si budu moct vybrat, jakou metodu chci, takže dám get all. A pokračuji dál v tom trackování toho requestu, kde tady vidím například, co se mi naplnilo do ESResult, co se mi vrátilo z Elastiku, že tady mám nějaký hity, dva hity a co tam vlastně je uloženýho. A pak to tady dál procházím. Když chci skočit na další breakpoint, který bych si mohl zpětně dát v tom, který bych si mohl dát v tom home presenteru, tak si kliknu tady třeba na to přidání do templatey a stisknu F9 a skočí mi to až sem nakonec. Takže již mám naplněný articles těma dvouma artiklama z toho Elastiku. A tím pádem už můžu krásně, vlastně vím, co se kde stalo, nebo si nedělal žádný var, dump, nic podobného. A když dám dokonce už žádný další breakpoint nemám, dám F9, tak by se ten request dokončil. Myslím, že tady vlastně vidím právě ten celý trace, kudy to procházelo. Takže já teď stisknu F9, request doběhne, a načetla se na normálně zapnout stránka v Chromu, to ani nebudu otvírat. Tak. A teď to další, a to je vlastně debugování v CLIčku. Debugování v CLIčku není vlastně nějak rozdílný na Linuxu oproti běžnému requestu. Nicméně já si tady zavolám, mám tady teda nějaký PHP bin console, fill view, což je command, který mi plní frontu pro plnění Elastiku. Zavolám to takto. A nějaký request tady proběhnul, xdebugovej, ale když skočím do debugger, tak tady mám chybu. Jo, že není definovaná, protože ten CLIčko to potřebuje, nějaká konfigurace pro to IDčko, aby on věděl, jaký je ten, protože když ten request jde z, když ten request jde z prohlížeče, tak on ví, z jaký jde URL. Z toho CLIčka on to neví, takže on to potřebuje, je potřeba mu to předat. Takže to samozřejmě zase lze udělat v tom
Docker Compose, kdy já jsem takovou, abych to nemusel hledat, já si tady otevřu lokální historii. Vytáhnu si to z té lokální historie. Tak. Tak a přidali jsme toto. PHP ID info config server name localhost. To znamená, já jdu z localhostu aktuálně, ta URL se localhost. Když bych používal nějakou třeba Nginx proxy, tak ta bude normálně URL, kterou používám. Takže já teď pouze jen zrestartuju ten kontejner, respektive celý ten stack pro jistotu. Ať tam do všechno se vypne, zapne. Stačil by teda jenom ten web, ale já to nahodím celý, to je chvilinka. Tak, já jsem tady skočil ten Linux, tak necháme proběhnout. Já vyzkouším, jestli nám už to běží. Jo, jsme se zase zpátky skočili, protože mám zapalit fotný debug. Dávám F9. Skočím, ono to načte data s tým. Jo, ještě neběží Elastic, tak nám to spadlo. Nicméně je to pro nás není důležitý, počkám, až to běhne. Tak a teď konc, já tady teda volám nějaký příklad na naplnění fronty. To mám tady, to je message publisher, který se stará o to, že mi plní data do Rabbita. Takže jak vidíte, už tady mám puntík, zavolám jenom spuštění toho příkazu z toho Bing Console s tím příkazem a už jsem tady chycený i přes LIčko a už vidím, co sem přišlo. Vidím, že mi sem přišlo typ articles, ID 1, dávám DFF8, vidím, že se mi do data naplnilo type articles, ID 8 a už tady mám nějaký this producer publish a můžu tady, když bych dal shift F7, vybral jsem si, že chci do toho publish, tak už vidím, co se tady děje dál a to už jsme už v Rabbitovi. To už nejsme v naší aplikaci. Když se tady mergují nějakým způsobem hlavičky a tak dále, dáme F9 a klasicky nám ten příkaz prošel. Takže i takhle jde debugovat z command line bez problému. Vlastně jediné, co tam je navíc, tak je potřeba přidat tu konfiguraci toho serveru. Vlastně ten server name se rovná v tom, když si vezmeme ten PHP Storm kompletně celý, tak vlastně, když dám File, Settings, Language and Frameworks, PHP, Servers, tak to je vlastně ten název tady se rovná tomu, co pak musí být uvedený v té konfiguraci, aby se to dokázalo prostě potkat, protože těch serverů tady může být víc, aby on dokázal rozeznat, který z nich je proto celíčko, který se má debugovat. Tak. No, já se ještě skočím zpátky a poslední věc, kterou tady asi si můžeme k tomu říct, v krátkosti je, že v případě Macu, tak je tam několik odlišností. Za prvý Mac vlastně umí tu náhradu toho IP adresy za ten wildcard, za ten Docker for Mac localhost, nicméně to nefunguje v rámci právě CLIčka. Ne, z jakého důvodu mi to nefungovalo, takže v CLIčku normálně tímto příkazem vlastně mu předávám tu IP adresu, tak by to bylo 207, tímž pádem pak to fungovalo bez problému. Já mám teda alias DCEX, která se zajistí, že to vlastně už je i ta IP adresa nastavená a už byla jenom PHP, www, index a debugoval bych klasicky s Macem. A další věc, vlastně, když se podíváme teďkon, já si tady vypnu ty puntíky, vypnu si tady naslouchání a přepnu se do prohlížeče a budeme sledovat odezvu Tracy. Jo. Takže teď vidíme nějakých 166 milisekund. Jo, a teď jsem, takže teď, když to vypnu ještě jednou, takže teď vidíme,
že request bez speak debugu trvá nějakých 100 milisekund. No to, ale když se debug zapnu, a nic nezabaguji, jenom ho zapnu, tak už je nějakých 250 milisekund, 300 milisekund. Ten Xdebug a to debugování, takže tam je nějaká režie té komunikace navíc, to prostě zpomaluje. Tím pádem je dobrý opravdu ten Xdebug pouštět pouze jen v případě, že chceme debugovat, ne mít to puštěný neustále. Když se budu bavit o Linuxu, tak tam opravdu stačí jenom vypnout to naslouchání v tom PHP Stormu, tím sluchátkem nahoře, a vlastně opravdu to je už potom vlastně ta změna té rychlosti zanedbatelná. Když se budeme mít o Macu, tak tam je to ještě fakt rozdílný. Já se přepnu zpátky ještě do toho PHP Stormu. A tam vlastně nějaký, máme v práci, protože jdeme hodně na Macu, tak tam máme právě nějaký skriptík, který nám dokáže přepínat celý kontejnery s Xdebugem a bez Xdebugu. Jo, protože už jenom to, že v tom Macu je puštěná ta extension Xdebug, tak to už sežírá nějaký ten drahocenný čas. Takže je prostě jenom důležitý si fakt ohlídat, abyste ten Xdebug pouštěli jenom, když je potřeba. A poslední věc, tedy než to ukončím, tak zpět ještě do Chromu, tam, kde už tam zůstaneme. A já se taky nepřepnu ještě do Chromu. V Chromu existuje extension Xdebug Helper, která právě například na Macu taky je ještě taková jako další věc, kterou lze zapínat a vypínat debugování, kromě sluchátka v tom samotném PHP Stormu. No, takže za mě to je takový jako rychlý pohled na debugování a na to, jak to nastavit. Všechny ty věci, co jsem tam takhle udělal, tak už jsou tady v tom repozitáři, takže se na to můžete podívat a případně si to taky vyzkoušet. Tak, děkuju. To za mě bylo všechno. Děkuju, Kubo. Pojďme přejít teďka na chvilku k otázkám. Já ještě doplním Kuba Anglický, vývojář v brněnské agentuře Pecka Design. A máme tady teďka jednu otázku. Teďka by už mělo vidět i diváci. Máš zkušenosti s Dockete skrze VSL2, to je ta Windows Services for Linux. Dává to smysl? Je tam nějaký rychlostní posun oproti VSL? No, jak jsem říkal, já jsem vyvíjel na Macu, kde to byl jako nějaký teda jako performance problém, nebylo to úplně ideální, tak jsem přešel na Linux, kde jsem to jako s Dockerem spokojený ze všem, co se toho týká. A teď jsem měl takový zajetší úmysl, že bych vyzkoušel Docker na Windowsu a zkoušel jsem několik možností. Zkoušel jsem Docker for Windows, ovládaný z VSLka klasického jedničkového, a dělalo to za mě jako fakt divné věci. A jako, takže to pak jako padalo, že ten Docker prostě byl nestabilní a padal. Nevím, kde byl problém, ale prostě to jako padalo. Tak jsem hodně sázel na tu VSL2, kdy jsem si teda nainstaloval nějaký teda preview build Windowsu, a tam pak zase vzniká ten samý problém, co je vlastně na Macu, že když ty soubory jsou na vlastně jakoby v té části Windowsu a syncujou se do toho subsystému, toho Linuxu, tak tam zase nějaký taky právě jako problém s tím synchronizací těch souborů. Takže jako za mě fakt ideálně ty konce jako na nějaký rozsáhlejší jako vývoj, prostě ten Linux, prostě tím, že to je ta nativní platforma, tak to prostě funguje jako asi nejvíc s tím Linuxem. Takže jako VSL jsem zkoušel chvíli, ale za mě to se mi jako nepřišlo mi to jako furt jako srovnatelně s tím Linuxem. Mm-hmm. Tak jo, děkuju. Další otázka tady teďka není. V komentářích taky teďka nic nevidím. Takže já ti děkuju a budu se těšit teďka na Ondru Mirtese v 15.40. Tak jo, mějte se. Ahoj zatím.